Takže čau lidi. No, přezdívku si ještě vymyslím, ale tak zatím normálním jménem Kajka. Takže chtěla jsem mít vlastní blog, jenže to bylo zvláštní, kdybych ho měla, protože vlogerů je na YouTube dost a už přestávají být nápady, nebo aspoň nic nenapadá i originálního. Tak mě napadlo si udělat vlog na jiný styl. Často na YouTube vidíte let's play a mě napadlo let's cook. Budu dělat něco takového, aby jsem se odlišila od ostatních vlogerů. A jako je Mayfake, Gogo a takový. Ano, bude to o vaření, ale ne jako takovém. Nechci vypadat jako v televizi, už jenom z toho důvodu, že to je nudný, když koukáte prostě na televizi a vidíte tam jenom jak prostě vařej tam, dají tam mrkvičky, kecají tam akorát, kupte si tohle a kupte si tamto, telefonní číslo dole. Prostě to jsou strašné blbosti. A opravdu mě nebaví se na to koukat, jak tohle dělat. Takže mě napadlo něco, ukázat vám nějaký recepty a přitom z toho udělat něco srandovního, aby to bylo prostě něco originálního, co moc lidí nemá. Nebo teda znám takových pár, ale no teda jenom jednu a ještě k tomu z doslechu. No. Takže první recept chci zkusit v sobotu, to je 6. teďko v sobotu. No, ale ještě nevím, co to bude, takže vám to nepovím. To se ještě uvidí. Tohle do úvodu všechno, tak snad to k něčemu bude vypadat a mějte se.